Psal se rok 2016. 26. dubna. Úterý. Všechno to začalo jedním krásným úterním ránem, když slunce svítilo, ptáčci zpívali, hasiči koukali na porno a v tom byl spuštěn požární poplach. Ještě téhož dne byl dobrovolným hasičům města Žadce nahlášen operačním střediskem požár rodinného domu. Ale teď se vraťme na úplný začátek tohoto příběhu. Říkejme mu třeba Ondra. Pracuje jako automechanik v jedné z menších firem v Los Santos. Pracovní směny se mu střídají dle klientů. Jenže to určitě znáte, jak všichni spěchají a chtějí to a tamhle to a mají poměrně velké požadavky. No a Ondra si vzal noční směnu, která se mu ale stala osudnou. Jednoho dne přišel po noční z práce domů. Byl ale tak utahaný, že si nechal v mikrovlnce ohřát jídlo a šel si lehnout. Jenomže usnul. A zásuvka, ve které byla mikrovlnka zapojená, dostala elektrický zkrat a v kuchyni vypukl požár. Dobrý den, hasiči Los Santos, jak vám mohu pomoci? Zdravím, prosím vás, na chvíli jsem usnul a hoří mi v kuchyni, nejspíš zkrat zásuvky. Dobrá, adresu prosím, a jak rozsáhlý je požár? Vrtnického 11, Stankovice, zatím hoří jen mikrovlnka, ale rychle to pozdube, prosím, rychle. Dobře, raději opuste budovu, hasiči už jsou na cestě. Požár v nízké budově Stankovice se stanice Žatec vyhýtal 24 let a vra Chevrolet Blazer. Plně
úplně dolů a potom tam mostem hnedka je cesta doleva. Dorazili jsme na místo události. Příjem. Závěrem bych chtěl poděkovat všem, co se nějakým způsobem podíleli na tvorbě tohoto videa. Pokud se ti video líbilo, zanech like. Pokud se ti líbilo natolik, že by ho měli vidět i tví kámoši, sdílej ho. Jestliže chceš mou tvorbu sledovat, plácni odběr na tento YouTube channel. Já se s tebou pro tento okamžik loučím a těším se na další video. Čau. Hej Pavlu, já teď nemůžem, teď máme červenou. Ty vole, počkej.